Čau lidi. Čau lidi. Dneska máme úterý. Včera jsme byli nakupovat věci do školy. A dneska se budeme užívat mami, doma. Mami, počkej. Kde jsi zase viděla ty? Dneska se budeme doma užívat. Budeme celý den doma. Já teď chystám oběd. Sofie, nech toho. Já teď chystám oběd, budeme venku grillovat. Kubina se teď dělá popcorn, takže tady bouchá. Ale ne, to nebostá popcorn, tady je válka. No, to už jo, prosím tě. No a dneska, tak budeme tak doma. Já musím dneska posekat trávu, je tam hrozný hic. Nevím, jestli nepojím chvíli do bazénu. Lidi, já se dívám na film. Kobra Kai. Kuka! Super. No, takže dneska tak něco doma natočíme. Věční dohady, věď Sofí. Opi! A půjdeme dneska do bazénu. Asi jo, uvidíme. A mně se zdá, že jsem byla Hermiona. Že jsi říkala Harry Potter. Ale ne, byla jsem Hermiona. Tak jo. Tak dneska něco z domova. Tak já jdu na ten oběd. Čau. Jdu to tam přichystat a jdeme ven. Kolina se tady se mnou válí. Pěť, Kolí. Pergola. Odpočíváš tady ve stínu. No, já jsem si tady připravila krb. A tady máme rybu. Mahi, mahi. Připravenou. A tady mám brambory. To jsem si dělala doma, připravila. Mám jsem tam fotku, jak to vypadalo, že to jsem nenatáčela. A jdu na to. Sofie, jak bylo v bazénu? Dokonalé. Dokonalé. Jsi se potápěla, víš? Našel jsem tě mušu. I dědovi jsem našel mušu. V bazénu, jo. Co tam dělala? No jo, asi se tam někdo jí ztratil. Jaká zima. Kouna si tady volizuje pacičku, viď? Koulí. No jo, očista. Tak Sofie, já to jdu zapálit. Jo. Jo, dáme si jídlo. Vy jsme v bazénu, spíš já s Kubou a s Tomíkem. Víš, teď je takový hit, prosím tě, 31 stupňů. Tam byla dlouho, viď? Jsme v bazénu. Tak já to jdu zapálit. Teď jsem chtěla ještě natočit tu houpačku, jak jsem koupila. Protože včera jsme přijeli, ono už byla docela tma. Mami, já za to mě. Ale Sofie je super, viď? Je. Ono jednou rukou, Sofie. To je blbě, víš. Je lepší než ten žebřík. A má to náklý. Fouká dneska vítr. Lidi, ještě vám něco ukážu, jak udělám experience. Tak se lidi podívat, jak jsem v tom mám dobře. No, já si myslím, že v tom je horko, ne? Teď měl jsem svítí sluníčko. No, Sofie. Pojď si se jenom do stínu, pojď. Brambory se dělají na grilu. Ty budou se dělat asi tak hodinu. Jsem si za patelku a udělala jsem si ledovou kávu. Se zmrzlinou. A místo cukru mi teď kámoška objednala Péťa. Musíš říct kámoška, musíš říct Péťa. Péťa, no, kámoška Péťa. Takovou příchuť bez cukru a kalorií. Takže místo cukru stačí nasypat, nakapat. Nebudete tlustý. Nakapat pár kapek, maximálně 10, a já jsem zkoušela, stačí tak 5. A je to mega dobrý. Takže takhle nakapat, zamíchat a ono je to sladký. Ty jsi ještě nenakapala. Protože já hořký kafe nevypiju. Já taky ne. Dobrá, ty mi do toho furt kecáš. Já taky ne. Tady to je čoko oříšek. Ještě mám čokoládu a mají různý příchutě. Stojí to 160 korun. A kafe je sladký a dobrý. To příchutí, veď Kubno? A já jsem tam ještě nemám. Já ti tam dám taky. Kubna chtěla taky kafe. Jo.
Tady jsem nakrájela broskev, si můžeš dát. A pak si dáme to jídlo. Ská je hejc, viď? To se vám to dělá. No, dělá, no. A mě bavilo. Takový žár tam, viď. No. Pak si dáme, viď, dobrotu. Víš, ani vůbec nemohla teda, jaký je hejc. A taky. No. Tak lidi, máma dovařila. Tak. No, dovařila tady takovou rybičku. Taková dobrá rybička. Mahy, mahy. A tam jsou další. A máma ještě k tomu udělala brambor. A co ještě? No, brambory se sýrem a tak. Krát se mi ten sýr tady připek. Musím z toho sundat. No, jinak tady máme. Mahy, mahy. No a tady jsou takové udělané brambory. Jo. Pak tam máme dip. Jo. A z mekáče a barbecue. A zeleninu. Jo. Tak jdeme jíst. Tak takhle vypadá jídlo. Jsou ty brambory. Jsou jenom nakrájené brambory, osolené, grilovací koření. Je tam paprika, moravský uzený, jarní cibulka, sýr. A to se dá dvakrát do alobalu, ještě trochu oleje tam je. A k tomu je pak. A udělá se to na grilu. No. Tak uvidíme, jaká je ryba. Dobrá. Dobrá. No. Tak se do toho jdem pustit. Já jsem se úplně předspala. Ani jsem to nemohla dojíst, takže jsem to nedojedla. Tak je hic, tak prostě vůbec nemám hlad. Už jsem se vzala plavky. Vydá ten je zase doma ve stínu. A já jdu se Sofí do bazénu. Protože tam se nedá vydržet. To je jako úplně šílené. Takže mám první rukávky. A jdeme. Ježiši. Kouna má zase nějakou myš. No fuj. To já tady musím zavřít, nebo to přinese dovnitř. To ne teda. Takže ještě mít v baráku myš. Je, tam rozvalila. Koulino. Máš myšku. Čo takhle, viď? A tam je vedle. O nic. Tak já jdu toho bazénu. Je to pohoda. Bazénu, viď, Sofie? On bazén má 32 stupňů. Takže ještě teplejší je venku. Lidi, já mám něco. No. Něco ukáže, hele. Pes. Jseš potápka, vejď. U moře se ti nechtělo. A teď jsem dělala takhle. A teď dělala takhle. Ty se po to pořád jažou, no. No super, Sofie. Je to, co ti tady dělá do toho nosu. Aha, takže ti to do nosu. A pak mi to přetejká do toho. Hlavně to nepijo. Ráno se zbudila a říkala, že máš kašel. Už ho nemáš, ne? Ne. Nemám. Už ho nemám, to je nějak divný. I když jsem nepila čaj. No to jsi teda chtěla zoudělat, Sofie, a vůbec ho nevypil. Jo. Lidi, já vám ještě ukážu, jak to má. Ukazuj. Ježiš, tak krásně se schladilo. Schladilo to je teplo. Tak co ty? Potápko. Hojdi. A vyrobím nám, a já mám se vyrobím nějakou mušli. No tak dobře. I Kubovi, i Kovi, to bude doma, to se divím, že nejde do bazénu. Jde v chládku schovaný. A už mě volá. To je mušle. Jo, takhle, neviditelná. Uhum, to jo. Neviditelná mušle, ta se vždycky mění na bavu, víš. Jo, dobře. Teď jsem se měnila na tělovou. Kluci, co zase děláte? Co? Přijíte, jo. Co samíku, to je pohoda, viď.
to vino. Já mě pořád přestaň tukat. Ty černochu. Co přišla domů na záchod? Hlavně necáky, jo. Slyšíš? Ježíš, kdo to tady na mě jede? Tak pojď ty. Ježíš, zase bude zima za chvíli. Chceš nabourat? Já tě odstrčím, jo? No, tak se tady vykoupem pořádně. Umí boxe do nohy pod vodou. Ach jo. Spadneš? Spadneš? Chci se držet. Už přišla i Sofie, ta moje. Hej, Sofie. Kupina zase mě, kupina nekopej do mě kope. To jsem si to zvládla. A já tě boxovala do zadku, no. Čekaj. Nebudete mě boxovat do zadku. Tak jo. A ty to jsem si. Kobrakaj. Jdej si plavat, prosím tě. Lidi, chcete vidět, jak se potopím znovu? Kupina, necákej. No, za chvilku neboj, vám zase začne karate. No, koukám. Jdem na teklo. Do očí. Ježiš, ať se tam nespadne. Aňa. To je zase komediant. Lidi, myslím, že asi budeme muset koupit nový zdroje, protože to mi pořád přitejká. No tak si to musíš třeba trošku utáhnout. Tak mi to utáhni. Kaš. Ahoj. Sofie s letadílkem. Ty jo. Já letu na to, lidi. No. Koukám. Samíku, to má nějaký prasklý křídlo. Kupina. Ty jo, no hezky. Hezky letěla, Sofie. No, kouká jí vítr, pachaj to není někde až pryč. Hezky. Hele, koukáme. Ježíš, tady to lítá. No zrovna, kde to skončí nakonec. No. Tak házej, no. Za chvilku se to poperou, jako vždy. No, koukám. Teda, ježiš, letěláš na mě. Tak já jsem si dala na nuka. Už je hezky chládek. Kubina tam jela na koloběžce. Tě nevidím. Jo, tamhle. Chceš se převlíknout? Máš pořád plavky. Jo, já jsem ho chtěla na sobě plavky. Tak si to i pořád.
Ty pořád jsi námka. Já jsem se ho teď rozdělala. Jsem si kupina dávala ty hodinky. Mě se totiž roztrhná rámek na hodinkách, tak jsem se musela vzít jiný a vůbec jsem nemohla přijít, jak se tam dává, protože jsou jiný. Tak mám se napište na Instagram, jak se to dělá radši. No, protože jsem se za jiný, než používám ty gumový a no, to je jinak. Támhle Sofí se samíkem. A zlobí. Takže babička zlobí a nechce ho doma, protože jsem to... Prosím tě, jdi radši. Oni se tam nehrajou. Když chvilkama, to je síla. No. Kupina si chce zahrát, to si basket nebo... Super, tak já si tady sednu a s ním si Nanuka. A dejte lej. Musím teď jdu zahrát basket. Víš, co tady jsou? Jo. Ne, já budu. No, teď basket. Tady je vítaz. Třeba. Já se A my už se dneska budeme loučit. Máme večeři venku. Víš, Sofie? No! Sofie v houpačce. Vidím! Máme druhou sady. Lidi, jsou točnost. Lidi, jsou točnost. Lidi, jsou. Tak se pojď napít, pojď. Ten den zase rychle utek, co? Sofie. Jo. Tak divu. No už tak, když pozdě stáváme, že jo, no, tak pak to rychle utíká. Já jsem se sedm. Jo, já až 10. No, ale užili jsme si to v bazénu, že jo, Sofie? No. Ježiši. Půjdete za chvíli spát. Dneska je hrozný hlíd, což je takový večer. A jsem ještě sekala trávu. Takže to mám posekaný. No a dneska se teda učíme, no. Budem natáčet zase asi ve čtvrtek. To jedem na ten zámek. Těšíte se? No. Na zámek. Zítra. Pozor si. Na loučení. Dáte tam soutěžit. Co by mi krade brambory? Nemám už. No, hlavně, že se nechtěla vejít k oběru. Sofí, nehraběj se v tom. Tak jo, tak zase u dalšího vlogu. Já jsem vzala mance blanky. Zdravíme na Giosky. Ano, zdravíme na Giosky. Jo, zdravíme na Giosky. A děkujeme za odběr, like a komentář. A mějte se. Mějte se příště. Čau.